Na vašem webu se píše, na českém realitním trhu je mnoho investičních příležitostí, které mnozí lidi přehlíží. O jaké investiční nemovitosti nebo příležitosti může jít? Nebo jde v tomhle případě, když jste tohle skládali, tak zřejmě jste měli něco na mysli. O co tam šlo? Šlo něco konkrétního, co lidi opravdu nevidí a ty příležitosti tady jsou kolem nás? Měli. Když jsme zakládali firmu, tak všichni říkali, neblbněte, vždy ty nemovitosti už jsou tak nahoře, že nemá smysl kupovat. Nic zajímavého na tom trhu není. Neustále mi lidi říkali, že není nic zajímavého, co by mohli koupit. Ale my si myslíme, že je to spíš jenom ten pohled, kterým se na tu nemovitost díváš, a to, co jsi schopen jako jí dát, tu přidanou hodnotu, stavbu, rekonstrukce, vydání územního povolení, stavebního povolení. Takže my 80% nemovitostí, které kupujeme, tak jsou nemovitosti, které se veřejně inzerují. Takže není to někde jako z podpultové nemovitosti, není to z nějaký neveřejný prodej, ale je to to, co se inzeruje prakticky na SRealitách. Takže my nekupujeme nic jiného, než to, co bys byl třeba schopen koupit ty nebo někdo jiný. Jsou to investiční nemovitosti, které jsou v Praze nebo ve středních Čechách, nebo kde se vlastně tyhle investiční příležitosti nejvíc nacházejí? Fungujeme na trzích, kterým rozumíme, takže Praha, Středočeský kraj, kde já mám tu zkušenost. Můj kolega pochází z Jihlavy, kde bydlel 20 let, takže část našeho portfolia je právě i v Jihlavě. Do jiných měst nepůjdeme, protože nejsme schopni odhadnout, co je dobrá nákupní cena a nejsme schopni predikovat, za kolik můžeme v té lokalitě prodat a jaká je tam poptávka. Proto se jak ševci držíme svýho kopyta a jsme ve městech, který známe. Jaké jsou kritéria pro nákup investiční nemovitosti? Máte nějaký checklist, kde si řeknete, teď je ta investiční nemovitost v pořádku pro toho investora a teď už není? Kde je ta hranice? Jo, máme Excelovou tabulku, musí nám dávat smysl čísla. Máme vždycky tři varianty. Pozitivní, tu úplně wow, jako happy, optimistickou a samozřejmě i tu negativní. V okamžiku, kdy v té negativní variantě si blížíme jako číslu, se kterým jsme na konci spokojeni, tak do toho jdeme. A pak máme ještě checklist, kde máme ze zkušeností zmapovaný naše rizika, co nás kdy potkalo, na co jsme si nedali pozor, co potkalo mý klienty, takže každou nemovitost podrobíme tomuhle checklistu. V okamžiku, kdy tam nespatřujeme nějaký rizika, tak do toho jdeme. V okamžiku, kdy tam vidíme rizika, tak si spočítáme, kolik nás bude stát odstranění tohohle rizika, jestli nás to bude stát jenom čas, nebo nás to bude stát nějaký peníze navíc. Takže každou nemovitost podrobujeme, řekl bych, jako důkladné rešerši. Co pro svoje investory, co jim vlastně nabízíte? Nabízíte jim měsíční příjem nebo nabízíte jim roční zhodnocení nebo uloží u vás peníze na několik let? Jak tady tohle vlastně probíhá? Kdo je váš investor? Náš investor je člověk, který má peníze, který chce investovat a nechce s tím žádnou práci. Mm-hmm. To znamená, my jsme vydali dluhopisy, cenné papíry a nabízíme spoluinvestorům možnost podílet se na našich projektech finančně. To znamená, nabízíme jim úrokový výnos 6% a splatnost dluhopisu 3 roky. To znamená, každý, kdo má alespoň 100 000 korun, může si od nás koupit dluhopis a my mu dáváme tu možnost zafinancovat naše nemovitosti a po 3 letech mu pošleme zpátky investovanou částku plus garantovaný 6% výnos. Možná si řekneš, není to moc. Na druhou stranu, mnohdy to jsou lidi, co nemají na to, aby si koupili nemovitost, protože mají třeba těch 100-200 tisíc korun a na to, aby si vzali hypoteční úvěr, je to málo. Mnohdy tam jsou lidi, kteří investují vyšší částky, řádově kolem milionů korun, a to jsou zase lidi, kteří chtějí diverzifikovat své portfolio, ale jak říkám, nechtějí s tím mít žádnou starost, jenom dají peníze a na konci obdrží peníze zpátky s garantovaným výnosem. Stává se vám, že investor přijde a řekne, já chci vidět, kde ta nemovitost je? Určitě, určitě. Chce ji vidět, chce ji navštívit, chce se na ní podívat, třeba nečekaně někdy a řekne, ježišmarja, tady jsem prostě dal peníze. Jaké jsou jejich reakce, když to vidí? To ne, oni spíš chtějí vidět, co vlastníme. Takže oni mají přehled o listech vlastnictví nemovitostí, které vlastníme. Teoreticky mají možnost se tam zajet podívat, ale myslím si, že to prakticky nikdo nedělá. Mm-hmm. Ale ví, co vlastníme, jaký nemovitosti. Ta možnost je katastrofa nemovitostí. Se na to podívat. Rok 2016 bylo, kdy jste rozjeli tady tuhle investiční společnost. Dneska je rok 2019.
ceny už jsou hodně vysoko vyšroubované. Hmm. A v roce 2016 to bylo tak, že lidi si říkali, pane bože, už to nemůže jít kam mít ty ceny. Jak je to dneska? Seženete i dneska nějakou investiční nemovitost, která je splňuje veškeré požadavky na to, aby měla ten příjem? Je to o tom očekávání, který na začátku máš. Na začátku nebo na konci roku 2016 jsme měli trošku jiný očekávání, než máme teď. Teď jsme ve fázi, kdy jsme ty nemovitosti, které jsme v roce 2016-2017 koupili, zrekonstruovali, postavili a teď je prodáváme, takže z toho plyne nějaký příjem, který používáme pro refinancování dalších nemovitostí. Myslím si, že v tomhletom roce nic kupovat nebudeme. Koupili jsme koncem ledna jeden činžovní dům, kde nám jenom akvizice trvala rok a tři měsíce. Rok a tři měsíce od podpisu rezervační smlouvy do podpisu kupní smlouvy. To si člověk nedokáže představit, co všechno po té cestě se může stát. Na druhou stranu si říkám, že jsme si vlastně rezervovali nemovitost za cenu z roku 2017 nebo 2018 a koupili jsme ji za cenu roku 2019. To je činžovní dům v Čelákovicích, který máme záměr dlouhodobě držet. Ale myslím si, že v tomto roce nebudeme nic nového nakupovat, spíš budeme stavět, protože máme nějaký strategický pozemky, na kterých chceme stavět inženýrské sítě a rodinné domy. Jaké jsou největší rizika, které jsou tady s tímhle spjaté? 2M Invest, co řeší za největší nějaké výzvy v tom podnikání svém? Celý rozhovor najdete na stránce realitniinvestoři.cz. Neváhejte a připojte se do uzavřené komunity realitních investorů. Stojí to za to.